Konečně je to tady. Dnes, dne 31. října, proběhlo slavnostní halloweenské otevření dětského centra Skřítkov v Dobříši v areálu bývalých rukavičkářských závodů. Pro dítě zde bylo připraveno malování na obličky, kreslení na sádru, různé soutěže či zdobení dýní. Pro všechny byl vstup zdarma a bylo zde přichystáno i občerstvení. Navíc pro každé dítě, které přišlo v kostýmu, byla nachystána i odměna. Pásku přestřihl radní a zastupitel města Radek Visty. Co se ti tady líbí nejvíc? Skákací hra. Mně se tady nejvíc líbí ten hrad. Mně se nejvíc líbí taky ten hrad. Jak se ti tady líbí? Jo, hodně, je to tu super. Těšil jsi se sem? Jo, hodně. Co se ti tady líbí nejvíc? Nejvíc se mi líbí horolezecká zeď a skákací hrad. Splnil Skřítkov vaše očekávání? Určitě. Plánujete navštěvovat Skřítkov s dětmi? Víte, pokud mi půjčí vnučku, tak plánuju, no. Jsme tady s vnučkou, tak uvidíme. Chybí vám tady ve Skřítkově něco? Víte, ani ne. Já myslím, že je to jedno z nejlepších takových center dětských, kde jsme byli. Je to tady pěkný pro děti. Možná by se tady hodili takový větší průlesky. V podstatě narodila se mi tady Adélka. A na ní na Dobříště, ještě mám totiž starší dceru, nebylo kam jít, tak jsme říkali, tak fajn, tak co budeme dělat, tak zkusíme něco sami otevřít a takhle to vzniklo jednoduše. Na co všechno byste rádi nalákali děti i rodiče sem do Skřítkova? Určitě na nějaké tvořivé kroužky, na dílničky a na takovýhle akce, jako jsou zrovna teď třeba Halloween. Takže plánujete v budoucnu pořádat nějaké další akce, jako je ta dnes? Určitě, my bychom chtěli jednak, jak budou svátky, tak na nějaký advent, na Mikuláše, na Silvestra, prostě udělat program pro děti, aby to pro ně bylo zajímavý a hezký, aby se vyřádili. A i třeba sem tam nějaký divadýlko a něco takového úplně extra. Akce probíhala celé odpoledne a sešlo se na ní opravdu mnoho šťastných dětí i spokojených rodičů. Takže pokud i vy hledáte nějaké místo, kde si vaše děti užijí zábavu a rodiče si můžou odpočinout třeba u dobré kávy, rozhodně neváhejte a Skřítkov navštivte. Pro Dobříško aktuálně Kateřina Pechmanová.